Předem se omlouvám, pokud tady bude se proměňovat světlo venku, je 28 stupňů, ale je zataženo. Všichni a vítejte u nového videa. Já jsem si říkala, že je na čase natočit ho. A já tady mám dost nových věcí, jsou to převážně šaty a není tady ani jedna černá věc. Ani jedna. Ale nebude tady jenom oblečení nebo boty, budou tady i produkty, které jsem si před dvěma měsíci koupila v Americe a nestihla jsem je všechny vyzkoušet, ale ty, co jsem stihla vyzkoušet, tak bych vám tady chtěla ukázat, vlastně i ty, co jsem nestihla vyzkoušet, nic, nebudu to kecávat, jdeme na to. Jsem si tady zapomněla uklidit knížku, která mi tady leží, protože teď čtu. Teoreticky by se to taky dalo zmínit tady do holu, když už ji tady mám položenou. Je to knížka Věřit znovu, je to pokračování. Prostě první díl se jmenoval Začít znovu, druhý díl se jmenuje Věřit znovu. Čte se to strašně dobře, strašně rychle. Je to v podstatě příběh o slečně, která se nastěhuje do takového městečka, z většího města, začne studovat univerzitu. Je to klasický takový dívčí jako román, ale hrozně se mi líbí jak ten první díl, tak ten druhý díl. Věřím, že i ten třetí díl bude super. Jako první tady mám tyhle ty bílé šaty, které mají tady takovýhle průstřih, ještě si nejsem úplně jistá, jestli si je upřímně nechám, protože jsou dlouhé. A zkoušela jsem si je zatím jednou, furt nevím, co se o nich mám myslet, přijde mi, že jsou mi dost úzký. Je to teda XS-ko a nevím. Líbí se mi na léto, že jsou takové jako vzdušné a tohle, ale nejsem si jistá, jestli mi nejsou moc malé. Skválně mi dejte vědět, teď když je vidíte na mě, jestli je mám nechat nebo je mám vrátit. Další šaty, které se mi ale hodně líbí, jsou opět tady tyhle zbežky ze Zalanda, jsou takhle krásně barevné. Přijde mi, že vrhají místy takové jako odlesky, jako trošku do stříbrna. Nevím, jestli je to vidět. Přijde mi, že naživo, jo, pokud na ně svítí jako sluníčko, jsou krásné. Já mám tyhle ty úplně stejné jako střih, ale s jiným vzorem. Ten materiál je super, akorát se teda dost krčí. Dál tady mám šaty, které jsem měla na oslavě Tadeáše. Já jsem se jich původně hrozně bála, protože jsou dost krátké a musela jsem se namazat celá samoopalovákem, protože já jsem hodně, teď jsem taky hrozně bledá a nevypadalo to úplně na tom bledém těle jako tak dobře, ale když jsem se namazala tím samoopalovákem a byla jsem trošku sněžší, tak se mi strašně líbily. Přijde mi teda upřímně, že nesklidili takový úspěch, jaký jsem předpokládala, ale to nevadí, mně se prostě hrozně líbí. Dál tady mám další šaty, jo, tyhle byly z Bershky, dál tady mám další šaty, tyhle jsou z Pull&Bearu, ale ze Zalanda samozřejmě zase, jsou až úplně na zem, přijde mi, že tyhle se tolik nekrčí, jsou to takové ty klasické splývavé dlouhé šaty, které dělají moc hezkou postavu. Aby té růžové nebylo málo, tak mám svoji historicky první růžovou kabelku. Přemýšlím, jestli jsem měla někdy nějakou růžovou kabelku, možná když jsem chodila na základku a bylo prostě cool mít růžové taštičky. Mám tady tuhlectu od Chiara Ferragni. Doufám, že to vyslovuju správně. Můžete ji nosit jakože takhle na ramínko, anebo tady máte takový delší popruh, který máte volitelně nastavitelný. Je větší, upřímně, než jsem myslela, koukej, tak když to srovnáte s mojí hlavou. A moje hlava je docela velká. Vevnitř má takhle velkou kapsu a tady má takhle kapsičku na... A má teda tady tyhle zlaté detaily, takže ke stříbrnému ji asi úplně nebrat. Ale dělejte si, co chcete, jakoby kdo říká, že nemůžete kombinovat zlatou a stříbrnou. Nikdo. Dál tu mám další šaty, tyhle ty jsou nádherný, protože jsou vícebarevný, jsou zase trošku kratší, ale můžete si je vlastně tady dle libosti potáhnout na straně, že tady mají takové ty šňůrky a můžete si to prostě potáhnout. Jediný co, tak mi přijde, že tyhle šaty tím, jak je to, jak mají na straně ty šňůrky, tak vás trošku jako rozšiřujou. Prostě, že já mám samé růžové v podstatě vlastně, nebo jako barevné věci tady v tomto holu. Jsem na sebe pyšná, že moje skříň nebude konečně černá jenom. Další šaty, I'm so sorry, ale prostě jsem se zbláznila do růžové. Tyhle jsou značka Trendyol. Tyhle jsou trošku jako nadkolena a mně se líbí na nich hlavně to, jak to mají řešené tady vepředu. Nejsou tak krátké a já se v tom cítím víc komfortně, než kdyby byly třeba jenom jako pod zadek. Další šaty, kdo by to čekal, ale teď vám ukážu takové kombo, jo. Mám tady tyhle ty šaty, takové barevné, oranžové, skoro až, mají jinak řešené vázání kolem krku, než ty předchozí, které jsou takhle čistě na ramínka. Tyhle jsou takhle kolem krku a já jsem si právě říkala, že
K ním samozřejmě podpatky, asi jako to je klasika, ale koukejte, co jsem sehnala na Zalandu, jo. Já jsem měla takovou radost z toho, protože to musíte být jako mega nastartovaní, abyste tyhle boty tam sehnali, ale mají je tam a jsou to Jordany. Spoustu lidí na něm může mít jako názor, že jsou to prostě klasické tenisky, že je z toho teď velký boom. Já si to upřímně myslím taky. Na druhou stranu jsou cool a k těmhle s těm šatům si myslím, že to bude vypadat fakt jako hezky, že to prostě ta oranžová takhle jako ladí. Obzvláštní to ten outfit a za originální cenu na Zalandu jsem je tam prostě nemohla jakoby nechat a jsem ráda, že jsem je stihla. Já už mám jedny, ty nosím k džínům. Tady ty se mi na nich fakt líbí, jak mají tu výraznou oranžovou, růžovou barvu. Takže ano, propadla jsem taky Jordanům. I když nejsem žádný sneakerhead, tak se mi ty tenisky prostě líbí a líbí se mi, jak to vypadá. Potom tady mám sukni, kterou už jsem teda stihla jako si vzít na sebe a je nádherná, miluju ji. Možná jsem mohla mít o velikost menší. Tohle to je S-ko, možná, že kdybych měla XS-ko, tak mě to trošku víc jako a líp obepíná. Na druhou stranu asi by ten rozparek byl ještě výš a to už by bylo vidět něco, co by vidět úplně nemělo. Zpátky k těm šatům, těm oranžovým, kterým jsem říkala, že by mohly cool vypadat ty Jordany, tak oni úplně ve stejném střihu a stylu a barvě měli tenhle ten topík. To vlastně úplně to stejné, jak kdybyste jenom odstřihli ten vršek těch šatů, tak z toho udělali topík. Ta barva je taky úplně stejná, takže k těm Jordanům si myslím, že taky budou vypadat, že bude vypadat dobře, když si k tomu dám nějaké džíny světlé. Teď tady mám dvě kabelky. Jednu jsem vám už ukazovala taky v nějakém předchozím vlogu nebo holu. Je to tady tahle ta třpitivá. Já jsem ji měla na Eurovizi. Je nádherná, ale není úplně nejkvalitnější, protože tady tyhle ty perličky stříbrné, které na ní jsou, tak se prostě jako odtrhly a ve stejném stylu jsem si pořídila ještě jednu, ta se mi líbí asi ještě víc. Ta teda není takhle jako s dlouhým popruhem, ale je normálně takhle prostě do ruky. Teď bych vám chtěla ukázat další boty, které jsem na Zalandu sehnala. Nevím, jaký na ně budete mít úplně názor, protože já sama nevím, jaký na ně mám názor. Zase nevím, jestli si je ještě úplně nechám, protože mám na nich cedulku. Nemám na nich cedulku, fakt. Jsou to takovéhle sandálky na platformě. Já když už teda sandálky tohohle stylu, tak musí být na platformě, protože bez platformy prostě v tom mám nohy jak trpaslík a vypadá to na mě divně, protože jsem malá. Na noze vypadá jako pěkně, ale nejsem se s nimi ještě 100% jistá, protože jsem nikdy takové sandálky neměla, je to jenom jako o zvyku. Dále jsme opět u letních sandálků, křiklavější barvy. Pokud se mi k těm šatům oranžovým nebudou zrovna chtít vzít ty Jordany, tak tady mám alternativu a to jsou tyhle ty sandálky na platformě. Já mám už podobné, myslím si, že úplně od stejné značky, od toho Monkey, ale trošku ve světlejší a ne tak křiklavé barvě. Já prostě miluji boty na platformě, protože mi to dodává jako výšku a já se cítím víc komfortně a sebevědoměji, když jsem vyšší. A poslední boty, co tu mám, ty mám spíš jako na jako k bazénu nebo takhle, byly ve slevě, jsou tu tyhle Levi's, nevím jak chcete, jako pantofle, dejme tomu, já mám podobné v černé barvě od Karla Lagerfelda, nosím je doteď, jedny mi sebrala už mamka, protože jsem měla dvoje, jedny mi mamka sebrala a jsou strašně pohodlné. Říkám, já prostě miluju všechny boty, co jsou na platformě, tyhle jsou na platformě. Dále tu mám plavky. Jedny mám teďkon v pračce, protože fakt byly mega spocené, ale dávala jsem v nich fotku na Instagram, jsou to plavky všechny z Tezenisu, dávám vám tady tu fotku, mám tady takovéhle modré, ty se mi teda taky mega líbí. Ta barva je fakt hrozně pěkná, není to klasická modrá, je to spíš trošičku do fialová. Potom tady mám ve stejném nebo podobném střihu, ale ta podprsenka je vlastně bez ramínek. Což může být občas nepraktický, protože skočíte do vody a pum, a jde to dolů, což už se mi několikrát stalo, ale můžete si tady nechat tuhle tu věc okolo krku. Až na ty teda kalhotky, ty jsou hodně vykrojené, jako hodně, hodně vykrojené. No a poslední plavky, které tady mám, tak ty jsou hodně, hodně zajímavé, které vlastně spojí tři různé barvy, vlastně čtyři různé barvy, růžovou, modrou, černou a bílou. Je to hodně unikátní kousek podle mě, není to něco, co by měl každý na té pláži. To bychom měli všechno z toho oblečení a teď vám chci ukázat nějaké ty věci, co jsem pořídila v Americe, protože jsem tam v tom Targetu nechala moc dolarů. Nemám za sebou úplně radost, že jsem to všechno nakoupila, ale prostě v Česku to podle mě úplně neseženete takové blbosti. Takže vám to aspoň ukážu, co jsem tam všechno sehnala. Mám tady prosím vás nějaké healthy pads for menstrual cramps. Ještě jsem to neskoušela, ale měly by to být nějaký jako polštářek, který si dáte takhle na podbříško
a mělo by vás to asi zahřát nebo něco takového a mělo by vám to prostě ulevit od menstruační bolesti. Jsem na to samozvědavá. Co jsem hodně viděla na TikToku, že to jako lidi doporučujou, jsou tyhle ty nálepky, které si máte dát takhle jako na zápěstí na různé problémy a různé jako stavy. Jedna je prosím vás na spaní, to už jsem zkoušela, je to jakoby melatonin, nepomohlo to. Absolutně to se mnou nic neudělalo, vůbec jsem nešla spát, takže tohle to bohužel nefungovalo. Dále je tady, myslím, že jako když máte kocovinu, tak si to máte dát na ruku, prej by vám mělo být líp. A tady ten třetí, tak ten je opět zase na menstruační bolesti, ten si máte taky nalepit někam jako na podbříško. Nevím, jestli to bude fungovat. Já jsem všechny ty věci, co jsem tam kupovala v tom Targetu, tak jsem viděla na TikToku a vyloženě jsem hledala TikToky, co si prostě koupit v Targetu a co jako lidi doporučují. To tady tahle ta Venus žilet, prostě holítko, s tím, že ho jako doporučovali na intimní partie, prostě jo, tady kolem třísel a tak. V té době, kdy jsem to kupovala, tak to měli tuším jenom v Americe a myslím si, že už to mají teď i v Česku, nevím. Všeobecně jsou stejně prý lepší jako mužská holítka, pánská holítka. Přemýšlela jsem i o epilátoru, protože mám dost tmavé chloupky a vždycky, když se oholím, tak to prostě tam jsou jako černé tečky a dost se s tím jako potýkám a ráda bych to řešila, ale nevím, nevím úplně, jestli máte nějaký tip, jak prostě abych neměla úplně zarostlé chloupky, nebo jestli je epilátor jako dobrý, teď od toho Brownu jsem viděla, že všichni používají. Dala jsem si tam koupila tenhle Laura Mercier Setting Powder, který já už mám teda, taky jsem ho objednávala v zahraničí, protože v Česku ho nemají. Je to skvělý setting powder, já ho používám asi půl roku. Dále tady mám nějaké jako houbičky, teda beauty blendery. Potom tady mám tenhle ten Poreless Beauty Primer od Elfu, zase to chválili mega na TikToku, jsem na to zvědavá, ještě jsem to neskoušela, měl by to být primer pod make-up. Potom tady tahleta NARS tvářenka v odstínu Orgasm a je to ta Liquid Blush. Tahle je super, já už jsem ji taky zkoušela jednou teda zatím, ale je moc dobrá, připomíná mi to tu Charlotte Tilbury, kterou si všichni chválí, já ji mám taky, ale tahleta se mi líbí víc, protože má hezčí ten odstín. Potom tady mám tři korektory, které opět byly doporučovány na TikToku. Jeden od značky Elf, ten by měl být jako brightening, že by vás to mělo rozjasnit. Potom tady tenhle od Tarte, který doporučuje snad každá americká influencerka. Potom od Elfu Hydrating Camo Concealer Satin Finish, matný asi efekt. Miluju tyhle ty lesky od Maybelline, určitě je znáte, protože v Česku je mají. V Americe měli, myslím si, že tyhle odstíny, které v Česku nemají, je to odstín Gold, Sun a Stone, ten myslím v Česku je. Od Elfu opět tahle značka hodně ji doporučovala na tom TikToku, takže asi bude jako dobrá, je to teda z té jako drogerkový kosmetiky, je to levnější značka, jsem si koupila tyhle ty retěnky, nebo co to vlastně je, Hydrating Core Lip Shine. Není to úplně retěnka, ale nějaký jako takový lesk. Tenhle ten odličovač Clean It Zero, já ho používám, objednávám ho z Notina, je nejlepší, je to vlastně taková emulze, cleaning balm jako první krok k odličování, mám ho ve větší verzi, tenhle jsem si koupila jenom, protože tam zase byl a je to cestovní balení, takže prostě tohle je fakt super. Dál Differin Resurfacing Scar Gel, tohle to doporučovali na prostě jako na akné, ale ne spíš jako na akné, ale spíš na jako jizvičky, na různé menší pupínky podkožní. Bojím se to trošku dát na obličej, ale hodně lidí to zase doporučovalo na TikToku, takže we'll see. Potom tady ten Brow Styling Soap Set od Essence, který tam taky měli a mají ho i tady v Česku, hodně lidí ho doporučuje, já jsem přesvědčená, že bude dobrý, je to normální jakoby stylingový gel na obočí. Fialovou tušku, nevím, proč jsem si koupila upřímně fialovou tušku. A tady tenhle ten Moon Teeth Whitening Pen, což by měla být nějaká bělící pasta na zuby od Kendall Jenner, nebo ta to prostě zaštiťuje, já se nevím, jestli je to jako její značka, nebo tomu jenom dělá jako reklamu, ale jsem na to zvědavá, určitě to vyzkouším, třeba to bude dobrý, třeba to bude fungovat. Tyhle ty produkty, co jsem si jako koupila, tak budu určitě zkoušet a na TikToku vám potom dám vědět výsledek, na TikToku to potom sledujte. No a to je z dnešního haulu vlastně všechno, takže doufám, že se vám video líbilo, určitě mi do komentářů napište, který kousek z toho oblečení se vám líbil nejvíc. A potom, který produkt by vás zajímal nejvíc, ať vyzkouším na tom TikToku. Mějte se krásně a vidíme se zase u dalšího videa. Bye!